Ahoj Marty, tak máte za sebou zápas v Náchodě. Plánovalo se, že se převezou 3 body, nicméně 3 body v tom Náchodě zůstaly. Jak ty by si ze své pozice hodnotil ten zápas? Tak ty 3 body byly asi jako plánovaný a rozhodně byly chtěný, ale asi nám to ani jako trošku nesedlo a nevím, no byl to těžký zápas samozřejmě, vlastně 3krát jsme dotahovali, po každý to bylo o gól a pak ve třetí třetině začátek se nám jako vůbec nepovedl, dostali jsme 2 rychlé góly a nějak se to sesypalo prostě celý a už to potom nešlo dohnat. No. Jasně, ale mimo jiné, ty jsi byl vyhlášen za nejlepšího hráče zápasu. Cítíš se tak, nebo myslíš, že máš ještě nějaký rezervičky? Tak rozhodně jako rezervy tam jsou, to jako neznamená, že jsem byl vyhlášený hráčem zápasu, že to bylo perfektní, jo? Jako prohráli jsme 7-3, takže samozřejmě je to jako hezký, že jo? Ale důležitý byly ty body, které jsme neudělali a to je to, co nás teď bude tlačit možná trošku. V zákulisí se trošku zákulisní informace. Blíží se playoff a první je Orka. A v zákulisí se špitá o tom, že by Orka měla o nás zájem do vlastně toho prvního kola. Myslíš si, že máme na to, aby kdyby se nás případně Orka vybrala, že by jsme ji přejeli? Tak jako o nějakým přejetí se možná jako mluvit asi nedá, ale rozhodně každý ten soupeř je hratelný. Jakoby ta tabulka je docela i vyrovnaná, samozřejmě Orka je silná, mají tam mladý kluky, běhavý, šikovný, ale hrát se dá s každým, vyhrát se dá s každým, takže rozhodně je, jako dá se to. Jasně, a poslední otázka, už tě nebudu trápit. Ty jsi se do A týmu vrátil zhruba po necelých 3 letech. Vnímáš tam nějaký rozdíl třeba v trenérově nebo v partě ve složení? Tak jako jsou to 3 roky, takže jako samozřejmě ten trenér je jiný. Hrajeme jako o trošku jiný jakoby styl, že jo? Ale jako problém v tom vyloženě není. Kluci vlastně jsou super. Všechno jakoby takhle s klukama v partě je to paráda, takže jako já si to užívám a snažím se dělat maximum. Dobrá, tak jo, já ti děkuju za rozhovor a přeju tobě i zbytku týmu do zbytku sezóny hodně štěstí. Taky díky.